Ivan Komenda, dobrý den. Jsem interiérový architekt a nový provozovatel studia Hanák v Mladé Boleslavi. Každý týden, každou středu s vámi sdílím novinky uplynulého týdne. V mém pozadí vidíte kuchyni, vidíte i zvláštně vymalovanou zeď, z toho vyplývá, nebo myslím, že je znát, že nejsem autorem této expozice, ale sdílím s vámi, jakým způsobem toto studio budu měnit. Nově se studio jmenuje Hanák Experience a já zde buduji zážitkové interiérové studio Hanák. K dnešnímu videu mě inspirovala designerská ikona a můj vzor Philip Stark. Architekt Philip Stark se na dané akci neprezentoval žádnými nádhernými vizualizacemi ani fotografiemi, ale sdílel své myšlenky s obecenstvem. Já jsem se rozhodl jeho prezentaci napodobit zde na mém YouTube kanálu. Budu dnes s vámi sdílet svoje myšlenky, jakým způsobem budu studio zařizovat. Pokud máte čas a chuť, udělejte si vynikající silné espresso, případně lahodný čaj a přijměte moje pozvání do světa fantazie. Protože jsem hlava děravá, tak mám napsaný scénář, který si prostě nejsem schopný vůbec zapamatovat, tak se omlouvám, musím si pomáhat tímto papírem. Dnes začneme vstupní části studia. V místě stávajícího vzorku této kuchyně plánuji zrealizovat takzvaný Hanák Experience Point. Co to je? To bude takové kreativní místo, kde budeme kombinovat různé materiály, povrchy a barvy. To znamená, že tyto volně stojící vzorníky budou vestavěny do těchto dvou stěn. Zde v prostoru bude uvítací ostrůvek. Bude to první věc, který návštěvník studia při vstupu do prostor uvidí, který ho uvítá. Bude disponovat zakulacenými prvky, které jsou velmi náročnou výrobní specialitou firmy Hanák. Podle Feng Shui nemá proudění energie rádo ostré hrany a rohy. A tento Hanák, kreativní ostrůvek se zakulacenými prvky, bude toto učení dokonale respektovat. V ostrůvku budou uložené úchytky, takováhle podobná barevná skla, vzorky různých pracovních desek a podobně. Nad ostrůvek navrhnu atypické originální svítidlo, které bude emitovat denní světlo a pomůže nám při hledání ideální kombinace materiálu, barev a povrchu. Hned naproti tomto kreativnímu prostoru v blízkosti dveří bude atypická vestavěná zrcadlová skříň, na kterou bude navazovat nábytek určený do zádveří vstupních hal a kde bude místo pro pověšení kabátů pro návštěvy, kde bude možné se posadit, uložit obuv a bude tam jedno takové speciální místo na uložení klíčů a ovladačů od auta, které bude čalouněné. To znamená, že když tam ty klíče hodíte, tak to neudělá žádný ošklivý zvuk a zároveň se ten nábytek neponičí. Jak vidíte, stávající řešení studia nabízí pouze jedno pracovní místo a dvě jednací, což je na téměř 160-metrové studio málo. Já jsem prostor rozšířil o kuchyňku, kterou vám bohužel nemůžu ukázat, protože v současnosti slouží jako sklad. Tato celá stěna se vybourá, prostor se otevře, kuchyňku nahradí malý funkční kuchyňský kout. V místě kuchyňky bude mé budoucí pracoviště a další dvě pracoviště vzniknou podél této stěny. Tímto zásahem jsem kapacitu studia, co se týče jednacích a pracovních míst, ztrojnásobil. Trojí pracovní stoly budou mít atypické tvary, budou kopírovat zakulacení ostrůvku, budou umístěni na elektrických podnožích, aby se mohla střídat poloha při práci, buď ve stoje, v sedě. Je to daleko příjemnější a pro mě nutné, abych mohl podat potřebný pracovní výkon. Stoly budou mít zafrezované bezdrátové nabíječky telefonů. To znamená, když mě navštívíte a stane se vám, že budete mít vybitý mobil, tak ten mobil jen takhle položíte na stůl a on se vám nabíje. Toto mé netradiční řešení se jedu v pondělí obhájit k výrobci na Moravu, takže se omlouvám, ale příští týden 23. června bude studio z důvodu mé nepřítomnosti zavřeno a držte mi palce, ať se mi podaří si toto řešení prosadit. Protože si nepřeji, aby moji kolegové, kolegyně
svačili na pracovních jednacích stolech a ani to není zdravé, člověk se u jídla má trošku uvolnit, má změnit prostředí, tak součástí studia bude svačinový kout tvořený polobarovkou a polobarem. A pokud vás zajímá, jak budou vypadat další části studia, sledujte tento YouTube kanál, dejte mi odběr, případně like a budu se na vás těšit příští středu. Naschledanou.